Společnost Adient, světová jednička ve výrobě automobilových sedaček, nyní rozšiřuje řady svých zaměstnanců. Pokud chcete stabilní práci, na kterou můžete být hrdí, neměli byste u toho chybět. Ve 33 zemích po celém světě provozujeme více než 230 závodů, v nichž dáváme práci více jak 75 tisícům lidí. A jsme hrdí na to, že se jeden náš závod nachází i v Kvasinách. Výroba se tu rozjela v roce 2016. Momentálně u nás pracuje téměř 600 lidí. V našem regionu však nejsme novou firmou. Můžete nás znát pod dřívějším názvem Johnson Controls, který v regionu sídlil od roku 1999. Česká republika dlouhodobě patří mezi 10 nejbezpečnějších zemí světa s dostupnou zdravotní péčí a kvalitním vzdělávacím systémem. Neustále tu roste HDP i životní úroveň, a to zdaleka nejen v Praze a blízkém okolí. Například Ústecko-Orlicko nebývalo tak rozvinutým regionem jako dnes. Region to býval převážně závislý na nepříliš prosperujícím textilním průmyslu, což už dnes zdaleka neplatí. Právě v Solnici a v sousedních Kvasinách je možné vidět, jak se kraj značně proměnil především díky dynamicky rozvinutému a prosperujícímu automobilovému průmyslu. Ten je významně zastoupen společností Škoda Auto, které společnost Adient dodává hotové autosedačky. Jak výroba samotných sedadel probíhá? Napřed je nutné naskladit materiál, a to systémově i fyzicky, s pomocí nejmodernějších technologií regálových skladovacích systémů a zařízení. Potom je potřeba podle definované specifikace vybrat materiál na konkrétní sedačku. Protože náš závod vyrábí celou řadu výbavových variant, je tato fáze velmi důležitá. A následně vybraný materiál již putuje na výrobní linku. Montáž je prováděna podle propracovaných standardizovaných předpisů. A to v následujících krocích. Předmontáž předních opěr a sedáků, montáž kompletních sedaček, a to včetně jejich ergonomických a komfortních prvků. Současně se na dalších linkách montují opěry zadních sedadel a zadní sedáky. Celá výroba je synchronizována tak, aby se celá sada sedadel sešla ve stejný okamžik a byla tak připravena k expedici. Naše špičkové výrobky procházejí pracovišti, kde se provádí nezbytné funkční a bezpečnostní testy a také přísná vizuální a optická kontrola. Sedadla pro modely Škoda Kodiaq, Škoda Karoq a Seat Ateca jsou nejen bezpečná a komfortní. V dnešní době je však i nezbytné, aby moderně a luxusně vypadala. Pak stačí už jen hotovou sadu sedadel s požadovanou výbavou umístit na palety a expedovat přímo na linku k zákazníkovi, který ji namontuje do konkrétního automobilu. K tomu, aby všechno probíhalo hladce, potřebujeme kvalifikovaný tým. Ať už se jedná o finance, personalistiku, logistiku, údržbu, kvalitu či tým techniků a výrobních specialistů. Všude napříč celým závodem pracují odborníci, kteří sami říkají, míříme ke společným cílům, které jsou nadřazeny těm dílčím. Objem výroby neustále narůstá a náš závod se dynamicky vyvíjí. A proto stále pracujeme na budování našeho týmu. Pomocí speciálního náborového a tréninkového pracoviště vybíráme ty nejšikovnější a nejperspektivnější zaměstnance, kterým se věnujeme v rámci tréninku pod vedením zkušených trenérů. Na našich zaměstnancích nám záleží. Chráníme zdraví našich zaměstnanců a je naší nejvyšší prioritou dbát na nejvyšší stupeň o zajištění bezpečnosti práce. Je také samozřejmé, že každý zaměstnanec má přidělenou svoji distribuční skřínku, do které každé pondělí dostává čistý pracovní oděv. Jednáme tak, abychom se na pracovišti cítili příjemně, bezpečně a kulturně. Chceme nejenom vytvářet bezchybné výrobky, ale zároveň se cítit v práci spokojeně. Zajišťujeme dlouhodobý rozvoj dovedností a pořádáme kvalitní vzdělávací aktivity pro naše zaměstnance. A nejen to. Naši zaměstnanci jsou nadstandardně ohodnoceni. Naše mzdy se pohybují nad úrovní celorepublikového průměru. Navíc nabízíme příspěvek na penzijní a životní pojištění nebo zvýhodněné cestovní pojištění. Také přispíváme na dovolenou až 10 000 korun. Zaměstnancům, kteří dojíždějí z okolí, pomáháme s dopravou a případně zprostředkujeme ubytování v blízkosti závodu. Víme, že odpočinek je důležitý, a proto nabízíme 5 dnů dovolené navíc.
Na pracovišti poskytujeme dotované stravování a pravidelný pitný režim. V průběhu roku pro naše zaměstnance pořádáme různé firemní akce, jako například vánoční večírek, sportovní den nebo den otevřených dveří. Ctíme otevřenou komunikaci a vzájemný respekt, pořádáme schůzky celého závodu a také prostřednictvím našeho firemního časopisu pravidelně přinášíme zaměstnancům postřehy o nejdůležitějších událostech z života naší společnosti. Naši zákazníci se na nás spoléhají, proto se i my spoléháme jeden na druhého. Všechno, co děláme, je výsledkem týmové práce a týmového ducha. Pojďte se k nám přidat do světa Adient.